Jako každý měsíc se společně ohlížíme za fascinující vědou a inspirujícími výzkumníky z Akademie věd. Začíná další Česká věda. Dnes uvidíte. V úvodu v reportáži si představíme národní fenomén kutilství. V cyklu Víte, že se podíváme na volně se pasoucí stáda praturu. V medailonku vám představíme proslulého českého parazitologa a v sérii Co s námi bude si poslechneme elektromagnetické vlny na Marsu. V dnešní reportáži se podíváme na naši národní hrdost. Řeč není o hokeji, ale o kutilství. Ano, i takovým fenoménům se věnují vědci z Akademie věd. Že by si dneska vyrobil někdo sekačku na trávu, to s tím jsme se nesetkali. Setkali jsme se s lidma, který je ještě pořád mají. Setkali jsme se i s lidma, který by jako používali. I když se pak na to třeba podívají z odstupu, tak vidějí, že ta bezpečnost té práce není asi úplně ideální. Tak to je taková otázka, jestli český národ je národem kutilů. No, my si to o sobě myslíme, ale oni si to o sobě myslí i jiný národy, takže to zase není tak úplně výjimečný. Tak to socialistické kutilství bylo do značné míry, ale ne úplně stoprocentně, vlastně tažený nějakou ekonomickou nutností. Nějakou nutností, která vyplývala z nějaké nespokojenosti lidí se zbožím, který bylo dostupný, nebo taky nedostupný. Nevím, jestli by se dalo říct, že ty lidi měli víc z těch technických dovedností. To asi úplně nedokážu posoudit, ale rozhodně bych řekl, že protože jste si to nemohl objednat na trhu, jakože byste si sehnal někoho, kdo vám to udělá, tak jste se musel umět pohybovat v takovém tom melouchářsko-kutilském prostředí, kde jste sehnal ty lidi, kteří to uměli. Ono to kutilství s sebou nese i nějaký jako sociální vlastně prostředí. Jo? Vytváří, udržuje a posiluje sociální vztahy. Jo? Prostřednictvím toho, že lidi si různě vyměňují ty věci, darují si věci, vyměňují si protislužby a tak dále. Já myslím, že docela zajímavý je rozměr toho kutilství je i nějaký jako ekologický, že tam je rozměr té recyklace, znovu využívání těch věcí. Ale tenhle rozměr není vlastně nějak uvědomělej nebo jako záměrný. Za socialismu existoval velký segment publikací, který byl určený pro kutily v nejrůznější škále vlastně tematického zaměření od nábytku, stavbu chat až po konstrukci amatérských astronomických dalekohledů, radiopřijímačů a všeho možného. A existoval i segment časopisecký. Jednak na úrovni takového toho kutilství, jak si představíme dnes, jako dneska toho kutila, toho chlapa, který sedí v té dílně a něco tam jako kutí, tak ale i vlastně jako pro ženy, které taky kutějí, akorát dělají něco trochu jiného, třeba pletou nebo háčkou, drhají nebo tak. Takže existovala i časopisecká produkce. A ona jakoby nevymizela. Ona se jako změnila jednak v úrovni té vlastně jako odbornosti. Ty publikace tím, jak vypadají, i tím, co říkají, přestaly být tak jako technicky odborný. A i jako esteticky, změnily se vlastně z té jakoby příručkové formy do nějaké formy jako životního stylu, časopisy životního stylu vlastně. My letos připravujeme výstavu, která bude k vidění od poloviny října v Retromuzeu v Chebu a která představí vlastně kutilství z tamního regionu, protože tam jsme dělali hlavně ten výzkum mezi lidma jako v okolí. A zároveň vyjde publikace, která by měla nějakým způsobem tuto výstavu jakoby uchovat jako v knižní podobě, s tím, že ta publikace bude normálně elektronicky jako dostupná, bude vlastně zdarma. Věděli jste, že ztracenou biodiverzitu nám mohou zpět přinést pratuři? Ne? A víte, co je to pratur? Také ne? Tak teď se to dozvíte v našem cyklu. Víte, že? Vojenský výcvikový prostor Milovice se stal v roce 2015 novým domovem pro stáda zubrů, divokých koní a praturů. Čas se tak vrátil zpět do doby pravěkých lovců a prvních zemědělců. Poslední původní pratur uhynul totiž v 17. století. Zvířata, která se vyskytují v Milovicích, jsou výsledkem takzvaného zpětného šlechtění. Plemeno Tauros je šlechtěno tak,
aby vzhledem a chováním odpovídalo vyhubenému praturovi. Na území současné České republiky byl pratur velmi hojně rozšířen a v českých zemích byl vyhuben až ve vrcholném středověku, patrně ve 12. až 13. století. Z evropské přírody se tak vytratili tzv. Ekosystémoví inženýři, kteří odedávna zásadním způsobem ovlivňovali její tvář a svou činností vytvářeli prostor k životu spoustě jiných organismů. Díky nim byla příroda ve stavu neustálé změny, kde si každý organismus našel své místo. Právě to krajina potřebuje, aby si zachovala pestrost. A právě toho se jí dnes nedostává, protože se hospodaří buď příliš intenzivně a na velkých lánech, nebo naopak vůbec. S návratem velkých kopytníků se tak do Milovic vrací i rozmanité živočišné druhy. O čem nedávno psali v prestižním časopise Nature Genetics? Přeci o dalším úspěchu českých vědců. Mezinárodní tým, ve kterém nechyběli ani vědci z Ústavu experimentální botaniky a Biologického centra Akademie věd České republiky, přečetl dědičnou informaci hrachu setého, důležité plodiny, jejíž genom je o třetinu větší než lidský. Tento objev přispěje ke šlechtění nových odrůd, díky nímž by se mohl hrách v České republice začít opět pěstovat ve větším rozsahu. Dobrá zpráva. Divocí koně, zubři a pratuři v Milovicích mají šanci na záchranu. Rada Středočeského kraje totiž na zářijovém zasedání souhlasila se zapůjčením pozemku na rozšíření této světoznámé rezervace. A ještě připomínáme, že od září můžete sledovat cyklus dokumentárních filmů Tiché hrozby, který jsme natočili s vědci z Akademie věd. Nezapomeňte se proto dívat vždy v pátek od 20 hodin na ČT24. A teď už nás čeká medailonek světově proslulého parazitologa, který zpochybňuje autority a nechává se inspirovat prvoky. Profesor Julius Lukeš. Tak jmenuji se Julius Lukeš a narodil jsem se v domě, v kterém tady točíme, v Českých Budějovicích. Studoval jsem zde základní školu, gymnázium, na vysokou školu jsem šel na Karlovu univerzitu, potom jsem odešel do Akademie věd a tam jsem vlastně od roku 87, jestli se nemýlím. Pro mě jsou inspirací prvoci, což jsou jednobuněční takový malý malé jednobuněčné organismy, většinou ne delší než nějakých 20 mikrometrů, kteří jsou extrémně pestří vzhledem tím, co v sobě skrývají, jakou mají DNA, jaké v sobě mají organely a tak dále. Ta pestrost je fascinující a je důležitá pro naše pochopení, proč se vyvinul život tak, jak vypadá, tak, jak my ho vidíme. Protože začal právě z těchto těch organismů. Já jsem si vždycky přál být biologem, no. Bylo asi prostě, nevím, kde se to vzalo, rodina tomu nerozuměla. Nějaká podivná kratochvíle, která mě dřív nebo později pustí, no ale já jsem se jí držel a měl jsem štěstí na dobré učitele a dobré kamarády, takže jsem skončil, jak jsem skončil. No, já vždycky všechno prožívám dramaticky, takže i malé věci jsem prožíval dramaticky a ty Budějovice přece jenom zejména Akademie v nich před 25 lety, víc 30 lety v tuhle chvíli, že jo, byla takový jako opravdu rybník z pár kapry, kteří se tam jako pomalučku projížděli a nechtěli si mezi sebe pustit nikoho, kdo by to trochu rozčeřil. Po revoluci ten impuls byl jednoznačně, ale zase pak spousta lidí odešla za lepším platem do farmaceutických firem a tak dále, do Prahy. Prostě najednou si tam člověk připadal úplně osamocený, jako nějaký loser, který prostě zůstal poslední, než se zhasne. Jo, takhle dramatický to opravdu v jednu chvíli bylo. Prostě
jsem si říkal, dobře, no tak plat je mizerný, nikoho to nezajímá, ale mě to zajímá. Tak to budu dělat dál. Takže on to v té době vypadalo jako práce, kterou nikdo nechtěl dělat. Vůbec sehnat kolegu do laborky za ten plat, který byl začátkem 90. let, nebo až téměř do konce 90. let. To bylo nemožné. Já jsem vždycky, zejména jsem byl vychovávaný v určitým, můžu to tak možná nazvat, pohrdání autoritami, protože jsem vyrost v reálném socialismu a tatínek mi ukazoval, jak ty, kteří ten stát vedou, jsou hloupí a bezradní a zlí. Takže proč by jsem je měl respektovat? No, takže možná tohle to bylo někde v jádru mého určitého zpochybňování autorit. A zároveň se k tomu snažím vést i teda studenty a lidi kolem sebe. A chci, aby mě stále zpochybňovali. Ve chvíli, kdy jsem se stal autoritou, že jo, kterou jsem vždycky celý život zpochybňoval. V naší sérii Co s námi bude? Se tentokrát podíváme na to, jak se měří elektromagnetické vlny na povrchu Marsu. Nacházíme se na Ústavu fyziky atmosféry, a to konkrétně v jednom z jeho oddělení, v oddělení kosmické fyziky. Stavíme přístroje na kosmické sondy a družice umělé a podstatnou část naší práce také zaujímá vlastně zpracování dat z sond, které pracují, nebo z družic, které létají okolo Země a něco měří. Už dlouhou dobu zpracováváme data z evropských družic Cluster, což jsou družice, které obíhají okolo Země a měří různé hraniční vrstvy, třeba rázovou vlnu směrem ke Slunci, do slunečního větru nebo magnetopauzu. A také se zabýváme radičními pásy Země. Tam měří jednak ten projekt Cluster, ale i třeba projekt Van Allen Probes, který vypustila americká agentura NASA. Projekt ExoMars je jeden z těch projektů, které připravujeme. A na Marsu přistane vlastně taková přistávací platforma, opatřená nejdřív padáky, potom tryskami. Ten modul se zbrzdí před dosednutím na Mars na rychlost, která ho potom nepoškodí při tom dosednutí. Náš přístroj, který zde konstruujeme, nebude na tom vozítku, ale měl by být na té přistávací platformě. To znamená, nikam nepojede, bude tam pěkně na jednom místě. A měli bychom měřit elektromagnetické vlny na frekvencích, které slyšíme. To je něco, co je hůř představitelné, ale jak tady na vás teď mluvím, tak to jsou zvukové vlny. A na stejných frekvencích mohou být vyzařovány elektromagnetické vlny. Je to vůbec poprvé, co se lidé o něco podobného pokoušejí. Možná nás ten Mars něčím překvapí na těch slyšitelných frekvencích v tom elektromagnetickém oboru. Měli bychom měřit signály, které se mohou vytvořit v atmosféře Marsu. A tam je dobrým kandidátem něco jako bleskové výboje. Víme, že na Zemi, když máme blesk, tak vytvoří elektromagnetické vlny, které potom třeba ruší přijímač na amplitudově modulovaných frekvencích, střední dlouhé vlny. Protože budeme přijímat vlny na slyšitelných frekvencích, tak se dá z toho zvuku vytvořit něco jako simulované elektrické nebo magnetické pole, které bychom tam měřili a vyslat ho zpátky na Zemi. Takže jsme otevřeli soutěž, která probíhala od března do května tohoto roku a přišlo nám z různých zemí světa téměř 600 nahrávek 30-sekundových. A tyto nahrávky potom, z nich bylo nutné vybrat, protože ty by se nám všechny do paměti toho přístroje nevešly. Určili jsme už předem, že jich vybereme 11. Ty nahrávky si může každý poslechnout, je to na webové stránce mars.vesmír.cz. Tam je těch 11 nahrávek a teď každý má možnost, když tam zadá svoji adresu poštovní, tak má možnost hlasovat pro jednu z těch nahrávek. A ta, která dostane nejvíc hlasů, tak ta bude potom odvysílána. Víc už se toho do prvního podzimního dílu nevešlo. Příště se nezapomeňte zase dívat na Českou vědu.